Vítám vás v krátkém tutoriálovém videu, jak se zaregistrovat na platformě Uplay. Přejdeme tedy k věci. Otevřeme si internetový prohlížeč a do kolonky adresy vložíme uplay.com. Nyní klikneme na zelené tlačítko Join the Club a po otevření tohoto okna je potřeba stisknout Create a Uplay account. Zde vyplníte e-mail, zde vaše heslo a tady vyplníte vaše uživatelské jméno, pod kterým vás uvidí ostatní hráči. Poslední kolonkou je datum narození a nezapomeňte odsouhlasit podmínky užívání služby. Tyto údaje si raději bezpečně uložte, abyste neztratili přístup. Jakmile se úspěšně zaregistrujete, přesune vás to na stránku s právě vytvořeným účtem. Následně si stáhněte také aplikaci Uplay. Tu stáhneme tak, že si jedeme dolů a zde po pravé straně máme tlačítko Download Uplay on PC. Po stažení si spustíme instalační soubor, kde jako první volba bude pouze odsouhlasení podmínek. V následujícím kroku instalace máme na výběr, kam chceme Uplay platformu nainstalovat. Pokud máte vybráno, stačí pouze kliknout na tlačítko Další. Jak vidíte, instalace proběhla velmi rychle a nyní již můžeme spustit samotnou platformu Uplay. To je z registrace a instalace Uplay vše a celkově z celého tutoriálu.